kolikrát jsem slyšel od těch salesů nebo od festivalů selektorů, Česko to je ta země, kde jsou ty chudý vesnice a zlí lidi. Hmm. A nebo pak ty historické filmy, které neříkají nic světu, protože vůbec nevíme, proč vlastně by jako to mělo zajímat někoho ze zahraničí, že ten člověk existoval. Ben Foster v podstatě zachránil celou tu věc, protože on najednou zavolal a řekl, já to budu dělat. Mně se to líbí, zjistil jsem si o Žižkovi další věci a pak vlastně hnedka Michael Caine za týden na to řekl, jdu do toho. Pak už každý si chtěl zahrát s Michaelem Cainem, takže pak už to bylo jako vlastně jednoduché. Tak bych jenom knize popřál spoustu čtenářů, protože paní Jana si určitě zaslouží. Dámy a pánové, režisérka a scénáristka Sophie Linenbaum, také producentka Brita Strampe a producentka Laura Klippel. Schönen Nachmittag. Scénárista Michael Fetten-Natansky, kameraman Valentin Selmke a střihač Kai Eiermann. Die Herren, herzlich willkommen auch. Hi, ahoy. You look so beautiful, really. It's like a crowded cinema, that's one of the most beautiful things to see, I feel like. Macháček, co by Jakub ve filmu Samotáři problém české společnosti? Já jsem si teprve teď přečet tu otázku a zjistil jsem... A něco s Trockým tam psal? No, není každý den posvícený, ne? Prostě. Nevadí. Teďka mi dovolte, abych přivítal herečky. Antonie Formanová, Markéta Hrubešová, Gabriela Míčová. Dámy, dobrý večer. Herečka Jenové Faboková, herec Marek Kajšberg a herec Ondřej Sokol, Martin Finger, Gabriela Mikulková, Lea Banko a Tatiana Medvecká. Producent Bonton Film Studios Ondřej Kulhánek, producent La Frame Vojtěch Frič a také kreativní producent České televize Kristián Suda. Dámy a pánové, režisérka filmu Slovo paní Beata Parkanová, kameraman filmu Tomáš Juríček, producent Martin Palán a producent Michael G. Hawk. Dobrý večer všem, jsem nesmírně ráda, že tady jste a že se můžeme konečně vidět a potkat naživo na filmu. A já jsem to nikdy moc s člověkem na přímý kontakt neuměla a myslím, že mi celý život film umožňuje dotknout se člověka přes film. No ale když se to daří a ten film se vám dotýká, tak ty svoje komplexíčky trošku zapomínám a raduju se, že to jde. To je všechno, přeju vám krásný večer a děkuji, že jste přišli.